Tak a já vás vítám u dalšího videa design tady gameu. Tohle je jenom takový krátký video, tak na 2 minutky, kvůli tomu, že vám chci oznámit, že zítra buď party nebude, nebo možná bude, protože jak si nevím, co mám postavit, protože v přání Miss Fly, jsem si kouknul na jeho nick, už jsem splnil v obě dvě. Když tak si napište, byste chtěl postavit jako další, nebo prostě pište do komentářů, co chcete postavit, já vám postavím cokoliv, teda ne zase něco úplně obrovského, nebo já nevím, něco z prostého třeba, no víte, co mám na mysli asi. Tak já nevím, třeba napište si hrát, já nevím, ovčírnu, opevnění vesnice, prostě něco. Potřebuju mít nějakou motivaci, co bych zítra třeba mohl postavit. Protože jinak nevím, co mám postavit, takže když tak by to byl váš problém, protože nevím, jestli za dnešek vymyslím něco, co bych měl postavit. Jakože typuju, že ne, jinak tady nic jiného není, jenom jsem tady přidělal k obilné farmě malou truhlu, kde mám věci. Že teďka jsem to pošlapal, no. Tak to bude asi konec videa, jsem vám chtěl oznámit tady tohle, takže čus.